Dobrý deň, pracujem v reštaurácii Akvárium v Hradci Králové. Príjmite moje pozvanie na obed, večeru či oslavu na našu zrekonstruovanú zahrádku plnú byliniek, levandule, na ktorej pravidelne grillujeme. Sme reštaurácia zameraná na strednomorskú kuchyňu a vína. Našu štýlovú reštauráciu nájdete symbolicky v Rybovej ulici. Budeme sa na vás tešiť. Jak to dlouho trvá taková akce? Jsme tady třetí sobotu. Kolik materiálu se potřebuje? 168 prken, kilo, 4 metrovej. A trámu nevím, no. Kotín, tak tam je. A kde doma se to natíralo? Mrákotíně. Mrákotíně u Skuče. A záruku dáváte jak dlouho? 10 let. Dobrý den, dneska tady máme kuřecí prsa grilovaný s grenajema, k tomu bude omáčka demiglas, pak tady máme klobásu telecí, k tomu budeme mít skvělou novou omáčku tady a k tomu bude tady pálený dřevý bílý.